Rozdávej, vole. Rozdávejte, jak já natáčím. Pak to dám na YouTube. To teda ani náhodou. Jaká říčí. Já mám úplně ty samý jako předtím. Chceš ještě? Já se vezmu pera, můžu si říct. Káma se. Chceš? No. Stačí. Ne, to taky stačí. Prohrál, kámo. Mám 22, vole. No a to je 3,21, ne? No a ty máš kolik? 25. No tak to jsi prohrál ty, vole. Já mám 18. Tak to jsem vyhrál. To jsi nevyhrál? To jsem nevyhrál, protože já jsem šel přes. Jsi vyhrál. Já už nebudu